Vítám vás opět při poslechu a sledování našeho debatního klubu. Pro vykladače, interprety politické situace je důležité hledat odpovědi na otázky, které zní například, proč ten a ten dělá to nebo ono, proč to, co dělá, podporuje některá ze stran nepřímo související s tématem, jaký z takové činnosti kdo má prospěch, kdo se brání a kdo útočí, kdo má jaké ztráty a kdo pro změnu zisky jakou mají zúčastněné strany prognózu do budoucnosti. A co na to OSN, Evropská centrální banka, Mezinárodní měnový fond? Jak to prezentují v Reuters, v BBC, Al Jazeera, Russian Today a tak dále? To vše běžný člověk sledující různé události, třeba s jen letmo, chápe, vstřebává a na základě některých informací i činí sám nějaké závěry a rozhodnutí, které pak naplňuje nějakým skutkem, například tím, že podpoří konkrétní kroky nějakého politika nebo dá minimálně veřejně najevo své sympatie některé ze stran, které spolu vedou spor. Může se však i stát, že zmíněného běžného člověka napadne, že to vše, co se děje, mu je nějaké povědomé, že to od někud zná. Nápověda pro takového jedince je podívej se do minulosti. Nahlížení na současnou politickou situaci z pohledu dlouhodobých historických a náboženských trendů je v tomto díle debatního klubu úkol pro Jaroslava Baštu a Jana Kozáka. Tak dobrý den, pane Bašto, a jsem rád, že jsme si tady takhle Dobré sešili, aby jsme si chvilku popovídali o ožehových Věcech v současnosti věci se dramatizují, takže je docela dobrý se o tom pobavit. Já teda budu mluvit z pozice toho, co je mi nejvlastnější, to znamená z nastudovaný indoevropský tradice duchovní a z takového trošku jiného úhlu pohledu který je obohacený tím mým teda vzděláním směrem, směrem na východ a směrem do toho, do toho, vývoje náboženství a tak dále. A vy se taky zabýváte historií, takže určitě k tomu budete mít hodně co říct a především, především teda aby to mělo nějaký teda vztah k tomu, co se, co se dneska děje, jo? Já. Já, jsem, já jsem se vás, aby, aby diváci, kteří se na nás budou koukat, pocítili autenticitu teda našeho rozhovoru, tak jsem se vás chtěl jen tak na začátek zeptat, jestli, jestli když tady něco budete povídat, jestli to teda je v rámci v nějaký, v nějaký koncepce, jestli jste pod tlakem nějaký lobby, nebo jestli vás někdo platí, jestli nejste Putinův agent, nebo jestli nejste zástupce Bilderbergu, protože já za sebe teda tady prohlašuju, že mluvím jenom s dobrým vědomím a svědomím, že mluvím sám za sebe, že za mnou teda žádná skupina nestojí. Jak byste na tom? No, docela, docela dobře, protože jsem v důchodu, takže a využi, užívám si toho, že mohu říkat věci tak, jak a psát věci tak, jak je vidím, tak, jak si to myslím. A jako ono bylo vždycky složité mě, to by vám nejvíc řekla moje žena, vždycky složité mě nějakým způsobem ovlivnit. Jo, jo, to je výborný, protože to zrovna je druhá otázka, kterou jsem se tady připravil. My jsme oba vlastně političtí vězni z dob totality za nesouhlas s ruskou okupací a jak se vůbec díváte na to vystrčení z toho společenského mainstreamu, který jsme si oba dva prožívali? A, když jste si poprvé uvědomil po tom přelomu, po té, jak se říká, sametové revoluci, že to, jak jsme se naivně a jak si přátelsky otvírali tomu západu, že, že to nebude asi tak úplně přátelské a jednoduché, jak jsme se původně domývali. Já teda za sebe chci říct, že to vystrčení z toho mainstreamu vlastně dneska hodnotím pozitivně, protože to je přesně to, co, co jste říkal, že to, to člověka osvobodilo v tom smyslu, že, že prostě nemusel už dělat nějaký kompromisy, nemusel říkat věci mezi řádky, a mohl žít autentický život, kdežto ten člověk, který zkrátka se rozhodl kvůli <coughs> kariéře nebo kvůli rodině a podobně, že teda utlumí svoje, <coughs> svoje, myšlenky, tak, takže ho toho podle mě muselo poznamenat. No, tak já musím říct jednu věc, že teprve jako státní úředník jsem si uvědomil, jak velice svobodný jsem byl před listopadem 89, protože mě zavřeli na začátku roku 70, takže když probíhaly různé čestky a normalizace, tak jsem seděl ve vězení, takže jako jsem mě to Nějak bezprostředně nedotklo, když jsem se vrátil, tak jsem jenom zíral na to, jak moc se ten svět a ta společnost mezi tím změnila a rozhodl jsem se, že s tímhle teda nechci mít nic společného, což jsem víceméně dodržel až do toho listopadu 89. A jako, musím říct, že jsem s tím lesním přístupem pak občas mýval problémy po tom listopadu. Jo, to je vlastně jasný, <laughs> Protože ne? je to, je to logické, ono jakmile jednou, víte, ono možná existuje svoboda, když je člověk úplně nahoře, nebo je bohatý, nebo něco podobného, ale také existuje svoboda, kdy je úplně dole, protože jako nemá, nemá nějaké ambice, aby se zapojoval do určitého typu dění a do určité společnosti. Naopak, jako na tu společnost má svůj názor, který někdy říká, někdy neříká. A dělá si to, co chce. A já bych řekl, že jistým způsobem v tomhle svém věku jsem v podobné situaci. Já už na to pohlížím trochu jinak. Já se na to dívám tak, jako že člověk neví, kolik času je mu ještě vyměřeno. Takže když o něčem přemýšlím, tak jako se především ptám, jestli mi to za to stojí, či nikoliv. A ještě tam k té druhé otázce. Vy jste se zapojil na rozdíl ode mě hnedka v 89. roce do, do, aktivně do politiky a určitě jste jako viděl tu situaci, toho, toho otvírání dveří směrem do Evropy a, a přílivu amerikanismu možná trošku jinak, než jak se na to koukáte dneska. Byla taková nějaká chvíle, kdy jste se v tom nadšenectví nebo optimismu poprvé zarazil a řekl jste si, že by se mělo postupovat možná trošku uvážlivěji, nebo takového nic Ale nebylo. Tak samozřejmě, že v některých, v některých detailech jsem měl tenhle názor téměř od samého začátku. To se týkalo především výprodeje surovin a dalších věcí a prostě způsobu, jakým přicházela, přicházela privatizace a globalizace. A politicky bych řekl, že se to začalo měnit až někdy po tom roce 2001. Pro mě teda byl rozhodující okamžik ta Jugoslávská válka. Já, když začalo to bombardování, tak jsem měl to štěstí, že jsem studoval sanskrt u, u, u Srba, který, který mě dával přesné informace ze srbského rozhlasu, který poslouchal, jak se ta situace vyvíjí, a tam poprvé jsem pocítil, tu neuvěřitelnou diskrepanci toho, co je pravda a toho, co prezentují naše média, že je pravda. Takže to bylo teda jako takový první vyděši, zděšení z toho, kam to jdeme, nebo co se to vlastně začíná, začíná odehrávat. A tak to já jsem v tomhle to mělo něco horší, protože jsem seděl v té vládě, která vyslovila souhlas. souhlas. S tím. Nicméně bych řekl, že náš souhlas byl velmi rezervovan a byla to jedna z těch záležitostí, která vedla k přehodnocení v celého přístupu, asi nejenom u mě, ale i u spousty dalších, dalších lidí, členů vlády. Vzpomeňte si na řeckou kořeckou iniciativu našeho ministra zahraničí Jana Kevana, kterého kvůli tomu dodnes e, jako dehonestují. A e, tam, začal, tam začal, ten moment toho té politiky dvojího metru, který je jednou z nejhorších Metal současné, současného světa. Ano, ano, určitě. A který, která prostě povede, povede k tomu, že všichni budeme přehodnocovat svůj, svůj vztah k těmhle základním věcem. Ano, dobře si pamatujeme ty jména a ty, ty veřejný činitele, kteří tehdy velmi hystericky byli pro a kteří přejímali všechny ty neověřené nebo vyloženě už lživé informace o tom, co se děje na Kosovu. A vznikla tady opravdu taková čára, která trvá do dneška, bych řekl, v české společnosti, že tady je jistá skupina lidí, která podporuje ten prostě ty dogmata nebo to, to, vidění, který zůstává stát v tom roce 89, bych skoro řekl, kteří pořád opakují to tež a kteří do dneška vlastně omlouvají naprosto všechno, co se děje bojem proti komunismu. A potom je tady ta skupina probuzených nebo probuzenějších, který, který zkrátka s tím od začátku nebo během toho, co se děje, nesouhlasí. Já si třeba pamatuju, jak během ty jugoslávské války s každou bombou, která spadla na to Srbsko, tak jako kdyby bylo úplně cítit, že se malinko mění právě mínění společnosti, že se probouzí, že vlastně ty bomby jakoby probouzely tu společnost k tomu, aby se oddělila. Od té dogmatiky, která to všecko balila do takového toho antikomunistického hávu a která odmítala vlastně vidět, že ta realita je trošičku jiná? No, já na svou omluvu musím říct, že samozřejmě v té době jsem se snažil to trochu vyvažovat, takže se asi teď už je to promlčené. Mohu přiznat k tomu, že jsem v zápěti zadal úkol těm složkám, které jsem tehdy koordinoval, aby vypracovali dokument o kosovské osvobozenecké armádě UČK. Myslím si, že to byla jedna z věcí, která dost pomohla i dalším, kteří se něco dozvědět chtěli. Že jako, je, jako Čeka jenom stručně vznikla salbánské vojenské rozvědky, která byla stalinistická. To jsou takové paradoxy dějin. Oni prostě fanatičtí komunisti. Všude, to jsem pak viděl i v postsovětském prostoru, mají tendenci stát se fanatickými nacionalisty. Jo. Vlastně by mění jednu ideologii za druhou a chovají se stejně. No, já pro, pro ten takový klasický příklad toho, jak ta změna toho po tom pádu komunismu, jak vlastně voněla nebo jak vlastně bláznivě byla vedená, jsem. Chtěl uvést jeden dokument, který jsem viděl v české televizi o katolické misi v Albánii, kde prostě kde vlastně v jeptišky tam učí děti někde pod stanem. A ten reportér se jí ptal, jako, jak to, že nemáš školu? A ona vysvětlovala, že zkrátka tu školu postavili komunisti, takže když padnul komunismus, tak oni tu školu prostě zbořili. teď budou stavět novou, asi, jestli na to se peníze. Takže to je takový, takový dokreslení tý, toho, toho, jakým způsobem se ubírá zkrátka vždycky takováhle Já velká společenská změna. nevím, protože že jo, mé zkušenosti jsou spíše praktické. Já jsem byl v Albánii v 94. roce. Navštívili jsme tam taky několik vesnic, ve kterých byly zbořené školy. A to vysvětlení, kterého se mi dostalo, nebylo od jeptišky, bylo to od těch místních nebo těch lidí, kteří, já tam byl na konferenci, kteří organizovali tu konferenci a to bylo naprosto neodologické. Prostě jim řekli, že komunismus není, že jako stát padnul, a takže oni si tu školu rozebrali, protože se hodilo všechno, jako ty lavice, nakonec v nejhor, nebo tabule, v nejhorším případě na spálení. Že, takže jako, ano, ale pamatoval jsem si právě jste na tom albánském příkladě, že vyvážet demokracii do společností, které jsou v zásadě organizovány klanovým způsobem, je nesmysl. No, tak to je otázka, o které jsme se mohli A, bavit. Jako musím říct, že jsem se na tohle téma pak o něco později bavil i s jedním americkým generálem, který tam byl zodpovědný, který byl zodpovědný za ty akce na tom Balkáně, a který říkal, že tohle už vědí taky, že kdyby to věděli předtím, tak by tam nešli. No, ono totiž, ta, ta škola je takový trošku symbol, protože se to nápadně podobá vlastně poměru právě v postkomunistické době po té takzvané revoluci i ke státu, že jo? že v podstatě tady byly tendence se koukat na ten stát jako na toto letní zdroj moci a ta snaha ten stát jak si rozebrat jako tu školu s těma cihlama a lavicema, tak ta tady nepochybně je do dneška. Že jo? Ano. To, to je potřeba že jo, si naprosto na tvrdou uvědomit, že že prostě stát je strašně důležitá instituce, je to vlastně obec, že jo, je to, je to něco, co by měl co by mělo fungovat, pokud možno co nejlépe, že jo, a jakýkoliv myšlenky anarchistický ten, ten stát zlikvidovat nebo ho minimalizovat, aby neměl vůbec žádný vliv, aby, aby neměl dozor nad tím, co se prostě v tom státě děje, tak vede ke smutným koncům. No nicméně přejdeme teda k tomu, k tomu závažnějšímu, o čem bychom si dneska měli ze všech stran povídat, co, co se to vlastně dneska děje, co to podle vás, jaký síly podle vás stojí proti so, sobě a je, je tady něco, co bychom mohli identifikovat jako nepřítel a na kterou stranu teda v tom momentálním konfliktu by jsme se měli podle vás postavit? A... Tohle je asi jedna skutečně z nejtěžších otázek, které teď lze položit. Protože ty problémy, do kterých se současný svět dostává, jsou daleko složitější než byli, kdykoliv, kdykoliv, předtím, ale v, a zejména pak to rozdělení na toho nepřítele a na ty spojence, jako pokud budeme používat klasická kliše, politická, pravice, levice, případně budeme hovořit o státech, případně v větších entitách, jako o Evropské unii a o dalších, tak to také nepostihuje. Ono, jako z mého pohledu, tady probíhá proces, který se dá nejlépe vyjádřit statisticky. My jsme se dostali do situace, kdy po poměrně dlouhém období, kdy ta spole kdy společnost jak na Západě, tak u nás byla v té společnosti bylo rovnoměrně, poměrně rovnoměrně rozdělené bohatství. Klasickým, klasickým příkladem bylo byli naše sousedé, Německo, kde byla malá, poměrně nepříliš významná vrstva bohatých lidí, pak velmi široká, rozvrstvená, strukturovaná střední třída a poměrně, poměrně malá vrstva lidí, kteří žili na hranici chudoby nebo před hranicí chudoby. Což byl ten ideál, ke kterému my jsme vlastně po tom roce 90 směřovali. A najednou jsme zjistili, že ten model té společnosti, který se tu objevuje, tak je model, který neodpovídal té Evropě, ale třetímu světu. To, to nejhorší, k čemu za těch posledních 25 let, a ono na tom západě to začalo dřív, ale nejlépe to vidět za těch posledních 25 let, je prostě v, v podstatě likvidace střední třídy, jak ekonomicky, tak politicky, a její nahrazení oligarchií, Oli, čili jako oligarchizace, oligarchizace společnosti, někde je to vidět líp, někde je to vidět míň, ale v každém případě prostě zůstává tady naprosto jednoznačný fakt, že momentálně jedno procento vlastní tolik, co ten zbytek. Je to připomíná a připomíná mi to v historku jednoho italského admirála, který velel jedné z italských služeb, a my jsme se jednou sešli, a povídali jsme si u vína, a on si tak vzpomínal na své mládí a říkal, že začínal jako plavčík nebo kadet na nějaké lodi ještě za Mussoliniho, a že tam měli kapitána, který jim říkal, no, jako kadeti uvědomte si, že tohle je nejdemokratičtější loď italského námořnictva. Vám patří půlka lodi a mně patří půlka lodě. A tohle je přesně ten, to, co nám teď tady v souvislosti s tou demokracií vysvětlují a jen tak jako potichu dodávají a bude hůř. Budeme mít všechno. Takže, to, ten, takže ten nepřítel, který dneska je, tak je to, co, čemu z nedostatku lepšího názvu říkají ty radikálnější, že bankstři. No Bankéři, řekl to je to prostě že... nadváda peněz. Já jsem tady v té souvislosti chtěl říct, že Pluto je, je antické slovo, že řecké znamená to boháč a je to přízvisko boha háda, to znamená podsvětního boha smrti a je teda vlastně nebo bylo pro všechny ještě obyvatele antiky zřetelným symbolem, o co se v takovém případě jedná, když to my už dneska tuhle souvislost nemáme. dokonce je tady spousta teda lokajů tohoto pluta, kteří si myslí, že dělají něco dobrého, když tomu plutovi slouží, ale je to, je to stádium společnosti, kterému podle mě dochází cyklicky vždycky kde se vlastně ta pěstovaná kultura postupně poměšťuje, vytváří se centra a přechází celá společnost vlastně z kultury do civilizace, jako do posledního stádia toho, toho prostě celého vývoje, který se většině opakuje. A e, nastane katastrofa, stejně jako v případě e, konce Říma. Tam to bylo podobné. Tam prostě to poslední stádium e, té říše e, z, vypadalo tak, že už lidi prchali z měst, protože e, nebyly možní. Nebylo možné splňovat všechny ty požadavky, které tehdy státní úřednice na ně měli. A to předělání společnosti s, na čistě tržní, tržní společnost, kde nejvyšší hodnotou je ziskuchtivost a peníze, je prostě smrtonosný. Jo? Je, to, je to dobře znát, když člověk studuje dějiny říší, že že právě každá ta, každá ta říše každá ta uh, kultura povstala uh, napřed s, s, nějakou hodno, s nějakou nějakým velebením vnitřních hodnot člověka uh, a pokávať ty vnitřní hodnoty člověka byly respektovány a byly uznávány jako to hlavní, tak, tak prostě šla ta společnost dobrým směrem, ale v okamžiku, kdy začal být tenhle ten trend potlačován a, a začaly začaly vítězit jenom peníze, tak je to přes věc smrti, je to přes věc pádu. Přezvěst úpadku. Z toho důvodu bych tady chtěl prezentovat tu základní vizi, která vyvstává, když člověk studuje, teda tu starou indorovskou duchovní školu a vůbec ty staré starý náboženské systémy, kde totiž naprosto všechno původně stálo na duchovní hodnotě člověka, která se sanskrtem řekne Puruša, nebo také mu říkali Brahma. A, a ta vytváří vlastně páteř a nosnou sílu celé té společnosti, která právě proto, že každý člověk je poučován o tom, že právě tyhle ty vnitřní hodnoty člověka jsou životadárné a nosné, tak. Ta společnost funguje. Tam, tam není myslitelné, aby, aby, aby ta společnost celá mohla propadnout právě korupci nebo úctě, úctě jenom k těm světským hodnotám. No a postupně právě můžeme vidět v příběhu každé, každé té epochy, jak ten původní náboj duchovní. Začíná erodovat. U nás to můžeme i v dějinách Evropy krásně charakterizovat tím přechodem z původního království že jo, na, na potlačování postupně moci, teda toho, toho krále a snahu v, šlechty, aby se osamostatnila, aby, aby ona vládla. To znamená, přechází to do takové formy jako aristokracie, která ovšem potom s rozvojem měst začíná právě posilovat tu sílu měšťanů, že jo? Takže, takže ta tady najednou začne velet a v případě teda potom francouzské revoluce a podobně, tak se vlastně ta buržoazie dostává do čela, jsou, jsou, škrtány všechny ty původní aristokratické královské hodnoty, no ale i ta buržoazie v rámci té eroze autority tak nezůstává trvale u moci, ale objevuje se tady potom revoluční idea vítězícího proletariátu a tímhle tím způsobem je krásně znázorněno, jak ten puduša, ten duch člověka, to, co původně stálo u zdroje teda té celé naší kultury, tak je vymačkáván jako citrón z té společnosti, kde potom už nezůstane nic jiného než světskost a ziskuchtivost. A to, když se stane hybným motorem společnosti, což je náš dnešní případ, tak to samozřejmě vede k těm tragickým koncům, kterých jsme dneska svědci. Že to znamená, že, že prostě lidi, jakmile začnou žít jenom pro peníze, tak, tak ztratějí vlastně sebe sama, ztratějí vůbec jakoukoliv svoji páteř, jakoukoliv svoji svobodu, protože se přizpůsobují prostě tlaku těch peněz. A a tak všechno končí. Já dokonce mám takový pocit, jestli ještě chviličku můžu, že vlastně ta, ta, jako ta postupná eroze autority vede jaksi celou tu společnost dál až a níž a níž a, pod všecky proletáře směrem do úplné nadvlády, teda jako šůdroství, to znamená nejspodnějších lidí, a dokonce to přechází až, až jako do nadvlády strojů, protože vlastně ten stroj je tady reprezentantem té základní orientace, který která celou tuhle tu společnost vlastně řídí. A to je, to je zkrátka židokřesťanství, to je materialismus, to je vláda, vláda pána hmoty a hledání spásy ve hmotě. To považuji za strašně důležité si uvědomit já, kdybych zůstal omezený jenom právě v tom Evropském vzdělání. Tak by jsem se k tomu nikdy nedostal. Ale teprve pod tíhou 20-letého studia sanskrtu a té původní takzvané pohanské že jo, naší tradice, tak jsem si naplno uvědomil, jak, jak jsme omezeni. V tom našem dogmatickém světonázoru vychovávaném pomocí Bible a pomocí židokřesťanství. Protože právě to, že jsme přijali Bibli a židovského Boha, tak vlastně způsobilo to, že, že vlastně ten člověk, ten původní půruša, ten duch nebo to božstvo, které naši pohanskí předci uh, uctívali. To je Bůh poznání, král světla. Jo? To byla ta pravá vize. <těk> to byl ten Bůh, co třímá v ruce blesk, třeba Zeus, nebo Bůh, který třímá v ruce meč nebo sekeru, nikoliv jako vojenský nástroj nebo jako zbraň, ale právě jako paprsek světla, který má prořezávat temnotu. Takže od tohohle toho jsme zcela přešli na uctívání teda toho biblického židovského boha a já v tom vidím ty, v tom vidím, v dnešní, v tom vidím vlastně základ toho našeho omylu, základ toho našeho vykolejnění a mám takový pocit, že nazrává doba k tomu, abychom nějakým způsobem reflektovali tenhle ten vývoj a pochopili, že prostě to není náš boj, to není náš Bůh, ten, ten Jahve, že bychom se měli orientovat k tomu, co jsme vždycky věřili a co vlastně do dneška ještě v sobě máme. Akorát to neumíme nazvat, akorát se s tím neumíme vyrovnat. To Tohle bych pak chtěl ještě pojednat v tom, v tom když se budeme bavit o tom, co to jsou teda ty tradiční hodnoty. evropské hodnoty. No? no, já budu mít trochu jiný názor, ono to může mimo jiné vyplývat z toho, že patřím k lidem, kteří v nevěří. Já jsem to občas říkával takže tak, že jsem na tom hůř, než kdybych byla ateista, protože já to prostě nevím. Zda něco jiného je nebo není. Ale tak já se vrátím, já se vrátím k té historii. on Totiž zánik říše západořímské z tohoto pohledu, na naší z pohledu naší současnosti je nesmírně poučný. Ono e, nikoli e, z hlediska těch příčin, ale z hlediska těch průvodních jevů. Takové to je zvláštní věc, která on je sice datován do 5. století, ale začal již ve století třetím a již od druhého století našeho letopočtu ho někteří docela úspěšně, autoři, kteří se nám zachovali, docela úspěšně předvídali. A ten záněk začal tím, že se destruoval systém vzdělávání. A to bylo Spojené s tím, že v té době byla politicky v Římě politicky velmi nestabilní situace, kdy dokázalo, dokázali mít během tří let 60 císařů, kteří jeden druhého sundávali trůnu tím, že ho zavraždili, aby pak byli zavražděni jiným a, a tak. A... a najednou prostě klasické vzdělání ztratilo smysl, takže nejdřív se přestala vyučovat matematika, pak se prudce snížil počet lidí, kteří dovedli číst psát, ale místo toho, jako houby po dešti, všude začaly vyrůstat řečnické školy ve kterých se ty lidi nemuseli naučit číst a psát, a jim prostě stačilo to, že se naučili mluvit, působit na veřejnost, být a dosáhnout tak politické, politické kariéry. Krásná obdoba současnosti. Jako mě to připomíná různé genderové studie a kulturní antropologii a androgyniku a já nevím, ano, jako e, i to, i to feminismus a další. To vzdělání, prostě v, a jako je zajímavé, že třeba to zdůvodnění toho, proč se naučila ta matematika, tak bylo to, že to bylo příliš složité. A je pravda, s těma římskýma číslicema to bylo ještě složitější než dnes, ale stejně. A, takže to byl první moment. Druhý moment byl, že Řím přestal expandovat, už nebylo kam, všechno, co bylo bohaté, tak dobil. A každý výboj stál víc, než přines dostatní pokladny. Takže ta říše musela žít z daní. A když už jako nebylo kam expandovat, tak zrušili za v podstatě vojensk... povinnou vojenskou službu pro římské občany a v... měli profesionální armádu, ve které začalo být čím dál daltěm víc cizinců. Takové... Hlavně bojovných Germánů a podobných lidí. A... Takže a jedin zdroj financování Státu a celého aparátu a staveb a všeho, tak byly daně. Ale tam je také docela slušná paralela se současností, protože ty daně se nevybíraly od těch nejchudších, od městské chudiny ve velkých městech, v Římě a podobně, která jako občas mohla třeba i císaře při svých bouřích ohrozit. Takže ty nejenom, že jim nemuseli platit daně, oni naopak dostávali jako v obilí chléb, nebo lépe řečeno, abych použil to, dostávali chléb a hry. A někteří císaři v době, kdy na tom jako římská říše byla opravdu špatně, tak jim ještě k tomu dávali olej, aby byli lojální. A daně také neplatili ti nejbohatší. Ty od nich byli osvobozeni, dokonce jako protože v té době před tím pádem tam docházelo k tomu, že se z křesťanství stalo státní náboženství, tak daně neplatila ani církevní hierarchie. Jediný zdroj daní byly rolníci, řemeslníci, obchodníci. A ty byly zatěžovány takovým způsobem, že prostě nebyli schopni to platit. Stát to vyřešil velmi moderním způsobem z našeho hlediska. Prostě si najmul soukromé exekutory kteří ty daně vymáhali, mimo jiné, tenkrát byly drsnější mravy, tak vymáhali ty daně prostřednictvím mučení. důsledek se objevil během asi dvou generací. Prostě v těchto svobodní, osobně svobodní, leč čím dál těm víc zatěžování občané, přestali mít děti. A najednou byl Takový ten moment, kdy nebyli lidi. Celé oblasti pustly. E, jako přestalo, e, k tomu obrovská inflace, další záležitosti. Nakonec to skončilo tím, že utíkali občané římské říše. Se mohli zbavit svého občanství jenom tím, že utekli, takže to dělali případně pomáhali těm barbarským královstvím, které byly na tom obvodu v jejich invazi do, do, Říma a pak nakonec se to tedy celé sesypalo. Přišlo několik, několik staletí, o kterých toho moc nevíme, do toho stěhování národů a teprve potom na počátku, na konci 8. na počátku 9. století začíná Karlova říše, začíná další nové sjednocování Evropy, které už tenkrát zasáhlo i nás. Jako Jasně, tyhle ty všechny procesy, které... Takže pís... jako to poučení, to poučení z té doby je takové, že prostě my procházíme velmi podobným Ale... procesem. ve Všechny ty příznaky se docela, docela pěkně schodují a jedin závěr, který tam, který tam na tom konci je, je to, že musíme počítat, že dojde ke kolapsu a pak možná k nové k novému v civilizace, která bude muset být postavena asi no, na trochu jiných principech, na aby, principech ano, dalších, ano. aby dalších, aby ano, dalších, ano, ano, několik ta, tisíc ano. let neopakovalo staré. Ano, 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 chyby. Takže jako je to tak trošku fatalistická vize, ale v podstatě ta, já s váma souhlasím, že ta historie každé epochy nebo každé kultury obi, opisuje tuhle tu balistickou křivku zepětí vrcholu a potom zase pádu. Ale, no, ale no, pardon, ano. jestli do toho mohu stoupit, jako, já jsem před nějakou dobou jako si se zájmem čet knihu Lva Gumiljova od Rusy k Rusku, kde on nastínuje trochu jiný pohled na dějiny, kdy pro něj tím základním nositelem dějin je etnos, což jako, bere jako obyvatele, které něco spojuje, třeba jazyk, náboženství, kultura a další. A on si myslí, že prostě život toho etnosu trvá asi 1500 let, probíhá stabilními stády, kdy dojde k vzestupům a pádům, ale hlavně jako mě tam na tom vadilo, protože jsem si to neuměl vysvětlit a on to taky nějak nevysvětloval. On prostě říkal, a to všechno začne tím, že na určitou oblast zeměkoule dopadne záření, kosmické, které tohle všechno nabudí, nastartuje a pak už no. to běží v těch vyježděných kolejích. A teď no já bych jsem si, teď dovolit, jsem nebo... si uh, jako hmm. přečetl se zájmem knihu fyziku života Bohumíra Plačka, který tam konstatuje, že existuje jedna, Záhadná částice, kterou mimo jiné ve velké míře produkuje i naše slunce v některých obdobích, těch erupcí, slunečních erupcí a dalších, které se, která se jmenuje Neutrino, a on tvrdí, že do těch organismů přináší energie, které prolétá našim mozkem, tělem, přináší tam energii a on dokonce jako je přesvědčen, že i nějaké informace. Takže já, jako mě to utvrdilo, utvrdilo, v tom, že prostě existuje konvergence, v tomto případě historik a fyzik dospěli na základě toho, že sledovali něco úplně jiného ke stejným závěrům. A jako pro mě, pro mě je to takový, Příklad toho, že bychom asi měli začít hledat jak v té fyzice, tak v té historii a nakonec i v tom náboženství, to nejdůležitější, což je také fyziku v závěr, to nejdůležitější je ta morálka, která z člověka, který je predátor, teprve dělá lidskou bytost. Ano, ano, tak tohle to, co teď jste tady prezentoval, tak to je, řekl bych, takový typický příklad materialistického světonázoru, hledání vlastně spásy v hmotě nebo v organizované hmotě nebo v nějakých neutrinech. Já jsem si toho Gumiliova, aniž jsme se ještě znali na vaše doporučení, protože jste o něm napsal článek, tak jsem si ho obstaral a přečet jsem si ho. A, a to je prostě pořád jenom materialisticko, biologicko, psychologický pohled na svět. A, to prostě a, a, Teprve tehdy, když člověk pochopí tu duchovní tradici, tak se seznámí s tím, že naše spása nemůže být v žádném racionalismu, nemůže být v žádném prostě novém ideovém proudu pod vlivem ekonomické situace nebo podobně, ale ten, ten základní základní zlom přijde tehdy, kdy dojde k takzvané metanoje, to je úplně obrácení způsobu myšlení z toho světského do toho duchovního a v tomhle tom já vidím teda jednoznačnou spásu, ne, že by se tady dalo mluvit o nějaké fyzice života. Život, život je duchovní, život není vůbec fyzický. Fyzický život je pouhá realizace nebo stín toho skutečného života s velkým žil. Takže život právě vzniká skrze duchovní procesy. Ten nevzniká pouze biologismem. A jakmile se začne společnost materialistická, orientovat pouze na to tajemství hmoty, pouze na to, že ve hmotě je skrytý Bůh a ve hmotě my můžeme najít svůj spásu, tak si myslím, že to je teda cesta z cestná. V tomhle tom bych s váma teda nesouhlasil. Já jsem se chtěl zeptat, ale ještě, vy jste napsal takovou hezkou knížku Král bojů, že se to jmenuje, já jsem si ji přečetl, a tam jste projevil takový, bych řekl, negativní názory o té římské říši. Jak vlastně vy se díváte na, tu, na ten rozkvět a pád říše římské? A nevidíte trošku obdobu současné atlantské civilizaci, jestli není do jisté míry pokračovatelem toho starého říma? No samozřejmě, že je pokračovatelem starého říma, hlásí se ke starým římským tradicím a já to, co jsem tam popisoval v té knize Poslední král bojů, tak vycházelo z té konfrontace těch myšlenek, které zastávali kelčtí druždové, Byly to myšlenky a ideje, které navazovaly na staré indoevropské náboženství. A, a tam a, to bylo, a, jako ten princip a, se dal nejlépe, nejlépe, já to proto to tam také popisuju, nejlépe poznat na způsobu jakým oba národy zobrazovali své bohy, nebo si je představovali. A římaně je pouze, jako zobrazovali hlavně jako velké sochy. A římské chrámy byly z kamene bez života. No, tam, Zatímco, tam před nimi oheň, že jo? Tak. Zatímco druidové občas pod vlivem zejména pak Etrusku sice chrámy stavěli taky, ale většinou používali posvátné háje, kde muselo být vše i voda a další, další věci. Takže tam byl prostě a navíc základem toho druidského náboženství byla představa toho života a věci, které se mění. Protože jsou živé. Já jsem měl hlavně na mysli tu vaši kritiku toho, a, toho, toho tím pádem, názoru na svět. Že? A tím pádem ale římský názor na svět byl docela jednoduchý, prostě římané měli své město, svůj republiku, která pro ně byla posvátná a v té době, kdy ještě jako neměli to císařství a to, tak všichni se snažili, aby ta republika byla bohatá, aby dobila celý svět. Já jsem to tam přirovnával, že v té fázi té republiky vypadali prostě tak trošku jako mravenci, protože měli jediný úkol rozšířit tu plochu co nejdál, co nejdál mohou a nanosit všechno, co se jim hodí, zejména pak zlato a další věci, do toho mraveněště. A proti tomu, proti tomu samozřejmě stála ta idea těch, které si římaně chtěli podrobit. To znamená, že oni chtěli žít po svém, nechtěli poslouchat, nechtěli se stát buď otroky nebo římskými občany. A dospě... A je docela zajímavé, a byli v tomhle speciálně bojové, jako jedni z našich předků, docela úspěšní, protože na samém začátku se jim povedlo těm Římanům hodně zatopit, téměř je porazit. Jednou to udělali a nevyužili toho, po druhé to bylo tak. Tak, tak. Výsledek, výsledek ovšem toho byl, že tam zůstaly v historické paměti jak římanů, tak našich předků vzpomínky na to, že kdo je ten nejhorší nepřítel. A, a když už se vrátím k té historii, tak prostě jako ten spor s tím Římem, který u nás vyvrcholil v době husických válek, který se pak periodicky ozýval, tak ten jako nepromlouvá jenom za určitých situací u nás ale i na té druhé straně. Je krásná knižka teď, Evy Hánové, dlouhé stíny předsudků, která hovoří o tom, že prostě v okamžiku, kdy Němci začali budovat své císařství v 19. století, tak začali trpět čím co ona nazývá neurozou protože prostě vidím Samotný fakt, že existují Češi, připadal jako popření všech těchto principů. A také není žádná náhoda, že ve 20. století, jako na našem území, a dosti i našim přečiněním, jako přečiněním našich předků, tady skončily tři říše. Které se hlásily k římskému odkazu. To bylo Rakousko-Uhersko, pak tisíciletá říše Adolfa Hitlera a nakonec i Sovětský svaz, který se označil za třetí Řím. A já osobně, jako z tohohle pohledu, Mám trochu obavy o osud Evropské unie, která se hlásila ke stejnému principu a nás tak, adoptovala taky. Asi to neměli dělat. Z historického no, pohledu. Tady, tady ten, ten základní problém já vidím v tom, že, že ten. ten kult Boha v té podobě soběstřednosti, jo, v té podobě, víte, že to už začalo v antických městech, že uprostřed teda náměstí byl takzvaný Omphalos, jako epicentrum a kolem toho Omphalu začíná jakási krystalizace nebo neustálý nárůst systému hrnečku vař, zabírání dalších a dalších území, kdy kdy vlastně je to expanze pro expanzi, růst růstu, který nemá žádnou hranici, protože tady neexistuje právě žádný horos, žádná hranice, jak říkali gnostici, aby se pracovalo na, míru. Mír je tady vždycky myšleno, mírem tady je vždycky myšleno podrobení si veškerého obyvatelstva pod svoji vládu. A nebo po případě kolonizace celého světa v rámci jedné ideologie. Že jo? Čili v tomhle tom já vidím největší problém toho dědictví Říma v naší době, protože vlastně ta atlantská civilizace už od svého počátku zárodečního, vlastně od průběhu kristianizace, postupuje úplně stejným způsobem. To znamená, že vlastně násilím vnucuje židokřesťanství postupně keltům, germánům, slovanům a nutí je k tomu, aby, aby, ty siločáry moci a ta ideologie byla taková, jak, jak oni si představují. Tady je potřeba vidět, že svět je koule, a jakékoliv přímky na té kouli, kdyby, když bychom je chtěli přiložit, tak zkrátka popraskají. A stejně tak k tomu je i právě s těma ideologiemi, které by chtěli ovládnout celý svět, že se tady vytváří něco jako kry který reprezentují jistou mentalitu a jistou ideologii. A je úplně jasný, že my jsme taková litorální oblast, že jo? My jsme, my, jsme, právě hranice mezi západem a východem a severem a, jihem. a i severem a jihem a z toho důvodu, z toho důvodu je samozřejmě v podstatě nemyslitelné, aby, aby celý ten, ten středoevropský a východoevropský prostor souhlasil nebo se mu líbilo to, co vymyslel je opečou v Bruselu nebo ve Washingtonu. To je vyloučeno. Jo? Stejným způsobem prostě není možné jakoukoliv ideologii, jakýkoliv dogmata, a to je dobře, že je to tak, Aplikovat na, na celou planetu se vším svým bohatstvím, protože v podstatě v podobě těch kultur a národů tady máme před sebou něco jako kitky na, na louce a není možné se domnívat, že, že prostě by ty všechny kytky měly být stejné. Je velice dobře, že tady máme pestrou paletu květin máme tady pestrou paletu kultura národů. A proti tomu vždycky ten Řím, nebo to imperialistický epicentrum, který chce ovládnout ten svět, vytváří tlak, a snaží se, snaží se prostě nejenom podrobit si ty národy, ale vnutit jim taky svoje, svoje představy o tom, jak by všechno mělo být. A tohle se tady odehrálo právě během středověků v podobě dnes tak velebené doby Karla IV., kdy právě už té Francie a toho západu a všech souvislostí, které to na, na našem území mělo, tak začínalo být moc a došlo prostě k tomu obrovskému celonárodnímu zepření se teda tomuhle tomu modelu a vypadá to, že se historie opakuje, protože právě to to, ta kolonizace celé východní Evropy po rozpadu socialistického bloku, tak má velkou, velkou podobnost tady s těma tendencema a zdá se, že my jsme už částečně na jiné mentální kře, že nebyla náhoda, že tady vzniklo takový, takový impérium, jako bylo Rakousko-Uhersko, že právě už to Rakousko-Uhersko, ať bylo jakékoliv, a mluvilo se zde teda německy, Což se nám Čechům asi nelíbilo, tak reprezentovalo právě už tu posunutou východnější mentální a ideovou krou vzhledem té západní Evropě, která chránila nebo v podstatě umožňovala, aby tady kvetly nějaké ty jiné kytičky na té na zelené louce, než jak si teda představuje Brusel nebo, nebo, Anglie nebo, nebo prostě dneska Amerika. Takže tady prostě dochází k obrovskému nedorozumění. Především já to vidím jako nedorozumění, protože ta, ta idea, že všichni lidi jsou jsou stejný, tak ta je právě zavádějící, protože ona může vést a taky vede k pokusu smíchat veškeré národy do jedné masy, protože národ je něco zbytečného. A pokusit se vytvořit tady právě jednoho toho, toho člověka, toho občana, zíma, který bude zastávat ty a ty názory a to vidím jako velmi velmi nebezpečný pokus. Tímhle tímhle tím mohli přejít i právě i nechcete ještě je reagovat. že na tohle k tomuhle chtěl něco říct. Jako co se právě když jsem psal tu poslední knížku, tak jsem se zajímal o pravěka a starověk a náboženství a tam jsem nakonec dospěl k názoru, že monoteismus vede k ateismu a je to docela dobře vysledovatelné. To je jako byla první poznámka. Druhá poznámka, která se týká naší země, Čech a našeho národa, tak jako je to zajímavé, protože už samé počátky a pokusy o christianizaci Čechů byly velmi složité a moc se nedařily. Jsme unikátní v tom, že vlastně tady se střetávaly dvě Církevní kultury, jako původ pravoslavná. ortodoxní a, a, západní a západní katolická. Pak není žádná náhoda, že tady začalo začala náboženská reformace husitstvím, po které teprve 100 let po nás následovalo to Německo. A když jsme u toho, tak jako strašně málo se zdůrazňuje a zapomíná se na to, že my jsme nejenom vynalezli reformaci, ale my jsme také vynalezli náboženskou toleranci. A to nejde, již to, to, to na, na sklonku... Souvisí, to, to již na sklonku 15. století, že jo? Takže e, a e, nikde, třeba v průběhu toho 16. století, nikde v Evropě nebyla země, e, která by v tomto ohledu byla tak tolerantní, ale pak to vedlo k jedné z nejničivějších válek v historii vůbec, že o 30. leté válce. Ano, Takže to je, e, to je jenom jako poznámka, poznámka k tomu. A tím pádem je i zcela logické, že na sklonku 19. a hlavně na začátku 20. století tady byla tak silný jako intelektuálně silná snaha o ten ateismus. No, já nevím, jak to myslíte s tím, že monoteismus předchází ateismus. Já jako toto je záležitost na delší debatu religionistickou, protože to je potřeba si taky říct, co, si, kdo pod tím termínem monoteismus představuje, ale například na příkladě třeba jako islámu nebo židovství vidíme, že že tam si myslím, že ten monoteismus je setrvalý a že to je, teda, že to je něco, co nekonverguje k nějakému ateismu, spíš právě k nějakému materialismu, což právě je zajímavý v tom smyslu, jak diagnostikovat teda tu, tu, to židokřesťanství jako a židovství v rámci teda toho celého náboženského fenoménu. Tady je potřeba vidět to, že, že prostě to, to židovství a vlastně i dceřiná firma židokřesťanství se daleko víc projevuje jako chtonický náboženství, jako náboženství právě moty a podzemní síly. A že je to v naprostém rozporu s tím, co byla naše původní tradice a že my jsme k této tradici vlastně byli znásilnění, protože my jsme to nechtěli my jsme měli vlastní představu, která právě byla, jak říkáte, samozřejmě daleko tolerantnější už jenom z toho důvodu, že, že nesměřovala právě sobě středně násilnicky k nějakému opanování okolních zemí a přes, jak pře, přehodnocování a nucení, aby jiný národy věřili v to, co věříme my. Jo? Že to je ten základní rozdíl v tom, mezi tím chtonismem a tou naší po, původně pohánskou tradicí, která se projevila do jisté míry právě i v tom hus, husitismu a v tom, v tom celém našem reformačním směru v podobě toho nesouhlasu s katolickou ideologií. Je tohleto, je, je prostě přirozený směřování k míru, a, a k toleranci, a k, snášení, proto, k snášenlivosti, protože bez toho vůbec si není možné žádnou společnost představit. A každá společnost, která prostě se snaží intenzivně, banásilnicky, vojensky, prosadit to svoje, tak je společnost, která, která rozhodně žádný blaho společnosti nebo zemi nepřinese. A tady se chci na chvilku zastavit, protože ten chtonismus není chápán. On vůbec není, není vůbec chápáno to, že, že například chtonická, chtonická síla je síla, Vegetativní je síla nitra země, je, je síla života, který je viděný jenom ze spodan vzhůru e, rašící a součástí toho téhleté ideologie je evidentní kult krve, kult prolévání krve, kult válek. Jo? A e, e, je možný právě srovnáním s tou tradicí východní, tak jako jsem já ji poznal v podobě právě védské, védského náboženství a buddhismu a sámky a podobně. A ve srovnání s židokřesťanstvím, které je právě takovou rafinovanou směskou židovství a v agnoze, tak je možné Právě teprve pochopit, proč se to všechno, co dneska kolem sebe máme, děje. Ty chtonici totiž musí válčit, oni musí prolejvat krev, protože, protože jahve tu krev potřebuje. V Bibli tam máte řadu míst, kde si můžete přečíst, že prostě jahve potřebuje krev, a pravý teda zbožný člověk tu krev musí, musí mu, mu, dávat, že to je zakodifikováno i v tom způsobu teda nejen obětování zvířat, ale i ve vlastně způsobu, co to je správné jedení masa, kdy se krev dobytčete proleje do nitra země, pro koho? Pro Boha, to je projev zbožnosti, a teprve to maso pak se může sníst. Kdyby se snědlo maso, i z krví, což je ještě navíc v chtonismu stotožňováno s duší. Tam právě v tom chtonismu chybí naprosto duchovní rozměr toho, co v nás postavila, toho chápání toho takzvaného puruši. Čili tam jsme v čistém materialismu, kdy se dokonce ani nechápe duše a je považováno za duši krev. Jo? Takže tahle ta krev, co by duše, patří já vemu, nebo jakémukoliv jinému chtonickému božstvu, prostě Teskali pokovy, nebo Hádovi nebo jakémukoliv prostě chtonickému božstvu patří teda ta krev a pak teprve se může jíst to maso. Čili vidíte, že to je krvavé božstvo, je to božstvo, které chlemtá krev v případě těch třeba dávných tonických amerických kultů, tam je to velice názorné, že teda to je božstvo chlemtající krev. A pokud my budeme setrvávat nečině bez ideové, filozofické, náboženské práce u této ideologie, která se velebí e, jako spásná a přitom budeme vědět, že se jedná v podstatě o realizaci chtonického kultu, který války potřebuje, který potřebuje krev, e, který potřebuje rozbroje, no tak e, samozřejmě e, se vydáváme zcela takovýto ideologii v šanci. Jo? No, to vidím, jak to já, do, já jako s ohledem na to, že náboženství nepovažuji za až tak důležité, tak jsem si Co jenom je, vzpomněl... Což je chyba vaše, podle mě? Což, jako, tak jsem si vzpomněl na jeden krásný příklad z českých dějin, a, který, který s tím souvisí. Tady, když začaly husické války, což byla kombinace válek náboženských, soci, jako zároveň také v tom hrál roli sociální prvek, byly to války mezi dvěma znepřátelenými národy, protože se Češi velmi vymezovali proti Němcům a naopak válka, když do toho započítáme dobu Jiříka z Poděbrat, válka se táhla po dvě generace a skončilo to tím, že se tady objevila Českobratrská církev, která odmítala násilí, která odmítala boj, která odmítala všechno, jako dokonce ani obranu víry mečem, protože ano, Petr podle jejich a Petr Chelčický a další, protože podle jejich názoru prostě to prolévání krve byla věc, která, postav, která stavěla křesťanství na hlavu. Takže jako, hmm. to, je, to je věc, to je prostě záležitost, na kterou je možné mít různé pohledy a e, v, pro mě je věc náboženství věc zcela cizí, mimo mé chápání. Já se k tomu přiznávám bezmučeně. Ale e, všímám si spíš e, něčeho jiného a to je taková ta snaha o toho univerzálního občana, u kterého nezáleží na řeči náboženství, v kultuře a další. A trošku to souvisí také s tím, o čem jsme mluvili na samém začátku, že je to tedy jako proces, kdy ta velká část společnosti chudne, aby ta malá velmi bohatla. A jako v tomhle případě do toho docela zapadá to stěhování národů, ta invaze, která z jedné strany jde až tedy z Pakistanu, Afganistánu, Pakistánu, Bangladeše a z druhé strany z rovníkové Afriky. A to je ten proces k tomu vytvoření toho chudého univerzálního občana. A já bych tady na tom začátku zdůraznil to slovo chudého. Jo, k tomu se teď vrátím. Já bych ještě jenom dodal k tomu vašemu vypíchnutí těch českých bratrů. To je právě prvek a nejenom ten, ale i řada jiných, který objevíme v české duchovní nebo náboženské tradici, který nás úplně evidentně spojují s východem. Jo? Tahle ta tato představa, tato představa českých bratrů, nebo to Petra Chelčického, že násilí a krve pro lidí je třeba se naprosto vzdát, tak ta byla Žižkovci a lidmi že jo, vojenského ražení naprosto odmítaná, vysmívaná, ale to je čistý buddhismus. Petr Chelčický byl v podstatě dospěl k buddhismu. Jo? Protože tam právě je to navázáno ještě na starou tradici, vůbec právě véckou, kdy rozhoduje karma, to znamená rozhoduje čin a smýšlení toho člověka o, o celé cestě jeho života, ale i dalších životů, ale i o cestě celé společnosti. A jakmile, jakmile prostě uh, tam dojde teda k tomu uh, nějakému krvoprolévání, násilí k těmhle těm záležitostem, tak potom ta cesta nemůže být už uh, dobrá, už toho člověka sráží zpátky, lapá ho ten chtonismus, lapá ho ta, uh, ta spodní síla zpátky k sobě a on, on nemůže, uh, nemůže, se dostat uh, nahoru. Takže buddhističtí mniši, že jo, jak známo, dokonce kromě teda čínských buddhistických míchů, kde se rozpracovávalo umění sebeobrany, ale v samotné Indii a potom možná dokonce i v zadní Indii, toto to nevím, ale v Indii stoprocentně, tak se naprosto nebránili, tak, tak nechali ty Mohamedány a tě rozsekají na kusy, protože to bylo proti právě jejich přesvědčení o tom, jak by měl vypadat karmický život, jak by měl vypadat svatý život, právě proto, že celá ta duchovní škola pracuje totiž ne s tím, že je to nejdůležitější zachovat tělo. Jo, ta pracuje s tím, že naše podstata je duch a je potřeba chránit a zachovat toho ducha, což je právě ten základní rozdíl a nepochopení mezi materi světem materialismu a světem teda metafyziky. Že? Máme tady vlastně dva světy, svět fyziky a svět metafyziky. A je potřeba tyhle ty dva světy právě ukázat. Jejich podstatu i jejich soužití a omily a vlastně nedorozumění, které mezi těmi, těmito dvěma světy pamatuje. A ještě než se teda dostaneme k té závěreční otázce, totiž právě k tomu procesu toho současného migrování do, do, Evropy a kdo to způsobil a proč se to děje, já bych chtěl v rámci tady typologizace těla těch dvou světů, metafyziky a fyziky, upozornit na nedorozumění ve slově humanismus. Jo, to, je, to se dostáváme k tomu, že nám je tady prezentováno, že teda máme hájit evropské tradiční hodnoty, které teda můžeme vztáhnout nejenom k tomu procesu Francouzské revoluce a demokratizace společnosti, volnost, rovnost, bratrství, ale uh, také k té ideji uh, idei humanitní. Uh, ta totiž je interpretována uh, rozdílným způsobem jako, jako celé křesťanství vůbec. Je interpretováno uh, právě proto, že uh, že vlastně ta Bible je kočkopes, ta Bible je smíšenina židovského chtonického náboženství a gnoze, tak je interpretována rozdílným způsobem. Vykládají si to jinak lidé chtoničtí a jinak lidé, kteří vyzobávají z toho nového zákona ty gnostické myšlenky. Takže tady v ohledně toho humanismu je potřeba říct, že chtonický člověk si humanismus vykládá jako jako, jako obranu hříšného člověka. Protože v Bibli je hříšnost základní vlastností člověka. Jo? Kdežto, kdežto duchovní škola skutečná si právě humanismus vykládá jinak. Ta si ho vykládá jako obranu čistoty a čistého člověka v nás, to znamená, že je potřeba tady vytvořit jistou hranici hráz, je tady potřeba vytvořit nějakou dármu, jak tomu říkají na východě, a oni se dívají na celý náš svět, na celý svět biblického křesťanství, jako na spouru adharmiků. Lidé, lidí, kteří odmítají vlastně dharmu, kteří říkají, svoboda je že prostě člověk je ve své přirozenosti hříšný tvor a to je nezjednitelné. Každý, kdo by chtěl toho člověka nějakým způsobem umravňovat, nějakým způsobem otesávat, tak je násilník, který dopadne špatně, protože ten člověk ve své podstatě je hříšný člověk. A tady je. Kámen úrazu, že? protože tady se dá říct, že celá ta atlantská civilizace aplikuje to slovo humanismus ve smyslu židokřesťanství, ve smyslu ktonismu, to, to je k otvírání prostor, prostor ke hříšnosti, ke svobodě v hříšnosti. Kdežto ten východní směr, který je pod vlivem pořád ještě buddhismu nebo pod vlivem prostě védské tradice a pod vlivem zkrátka hinduismu, tak ten tady hluboce nesouhlasí. Jo? Hluboce, hluboce tady nesouhlasí. A já bych řekl, že to je tak trošku i problém, o kterém teď na, na si naší našeho povídání si můžeme mluvit, totiž o právě poměru islámu a Evropy, tak je to trošku problém i s tím islámem, protože Ať bych e, islám zcela nepochybně, jako Mohamed zcela nepochybně, e, nabral e, spousta prvků e, té východní duchovní školy do, e, do Koránu a do celé té tradice, jak je to už prostě právě pro to místo, e, kde, kde vlastně to náboženství vzniklo typické. E, to znamená, že tam jsou jistý rysy, toho islámu, který, který právě ten humanismus chápou tím východním způsobem a ne tím západním. A to, co vytváří ten největší svár mezi islámem a židokřesťanstvím, je právě tohle je právě to, že židokřesťanství obvinuje islám z tmářství a z potlačování ženských práv a, a z, z toho, že se prostě tam nemůže rozvinout bankovní systém, protože Mohamed zakázal úrok a, a, a lichvu a spousta těch věcí s zahalováním žen, se stanovením pravidel, co je dharmické, co je nedharmické, tak to je na této straně, no a ze strany ze strany právě toho islámu, který částečně reprezentuje už tu východní dharmu, tak tam je ne, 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 prostě jako naprostou, naprostou volností individua a ideologií, že člověk je v podstatě hříšný tvor, vedete celý lidstvo do záhuby, protože ho vystavujete porneji, vystavujete ho bohyni nemravnosti se všema důsledkama, s narůstající krimi, na litou, zlodějnou, navíc ještě po, povolujete, propagujete, propagujete alkohol a všechny ostatní drogy. Takže, takže zkrátka v tomhle, s tom já vidím velký problém, který by se měl vysvětlit, který by se měl vyučovat, který by se měl diskutovat co to je humanismus, co to je humanistická tradice a najít tady e, nějaký dialog, protože bez toho otevření tohohle dialogu, jestli budeme, jestli oni prostě budou vidět v západě čistý dňábly a my v nich budeme vidět čistý teroristy, tak způsobíme jenom jenom prostě zlou krev a, a, a nikam se nedostaneme. Jo? To, to jsem chtěl říct. Jakub, s tímhle Nakonec mohu jenom souhlasit, tam je jediný problém, Zase, kdyby islám si z, toho východního, z těch východních ideí a východního náboženství vzal i ten vztah k lidskému životu, Jistě. tak by s tím zdaleka nebylo, Jistě. Zdaleka nebylo tolik problémů. To... Teď... Jako v podstatě přes všechno pozitivní, o čem jste mluvil, tak čelíme velice násilnické civilizaci. A přeruším, to je... přeruším. Na vteřinku přeruším. Ano. Pozor na to, kdo koho přepadl, kdo na koho zautočil. Jo? Protože vidíte, že Mainstream současný náš západní mluví o násilnictví ze strany e, jako islámu, ale podívejte se na posledních 15 let. A, jo? Já, já jsem teď to to neměl, jsou miliony mrtvol ne, že? Z, neměl, ze strany křižáků. Neměl na mysli mezinárodní e, politiku. Já jsem měl na mysli e, právě e, to, tu aplikaci e, toho na, e, jako práva, které poněkud pomíjí ten evropský vývoj právě v důsledku toho humanismu, kdy humanismus znamená ten příklon k tomu pojetí těch českých bratrů více než sekání rukou, ano, kamenování ano, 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 a další záležitosti. Nepochybně, nepochybně tak, ten jo, jako a... prostě, tady tohle je Prostě tohle je základní problém a ten, ten problém je mimo jiné také v tom, že ta základní idea toho náboženství je dobývat svět. No, tak v tomhle myslím, že se s židokřesťanstvím nějak nezadá. Je tam ten rozdíl těch jako několika set let, kdy... Hmm, Každá, každá myšlenka, každá ideologie se nakonec poněkud obrousí a přestane být tak životu nebezpečná. A je na to ještě pár... Možná, Ježi... že máte na mysli, jestli jste neviděl, od Jana Schwankmajera jeho krátký film Dialog. Neznáte to? To jsou taky dvě hlavy kamení který vedou dialog takým způsobem, že vždycky ta jedna hlava tu druhou sežere mm -hmm. a, a, když se spá, a pak ji znova vyvrhne a ty, ty kameny hlavy jsou čím dál tím jemnější, jemnější, až z původních velkých kamenů zůstává úplně jemňonkatý blátičko. No. <laughs> no, já bych chtěl tady říct ohledně toho současného obrovského konfliktu takový trošku kacířský slovo. Já se domnívám, že z hlediska toho, co teda představuje ta, ta, naše tradice, kterou my nemůžeme nikdy stotožnit s římským katolictvím, prostě nám se to římský katolictví nebude nikdy líbit, tak máme před sebou tady vlastně souboj dvou semických božstev, do, které, do kterého jsme byli zataženi. Máme tady souboj Jáhvého s Aláhem. A ani jedno to božstvo není naše. My, my bychom měli tady tuhle tu parketu oživit, nesnad ve smyslu, že bychom začali uctívat studánky a chodili, jako se oblíkali staří slované podle Josefa Mánesa, ale v tom smyslu, že my jsme vždycky byli pro mír, my jsme vždycky byli pro vzájemnost a e, dát to prostě oběma stranám znát v té podobě, e, že, že prostě nebudeme přistupovat na žádný vyhrocování situace, nebudeme, e, nebudeme souhlasit s žádným lahaním na jedné ani na druhé straně, protože e, my prostě a jednoduše máme já řeknu jiného boha, vy řeknete jiné ideály jo? a bude to v podstatě to též, jo. A myslím si, že tohleto je docela schůdná cesta i diplomaticky, i politicky, jak, jak se prostě k tomu postavit. Jo? K, tý, k, týhletý, k tomu obrovskému neštěstí, co, co se tady dneska děje. Já nevím, jaký jako vy na to máte názor. V zásadě, v zásadě musím souhlasit, protože Eskalace toho konfliktu může vést jenom, jenom k tomu, že to tady bude vypadat jako někdy, jako vypadala Evropa někdy v pátém, šestém století našeho letopočtu, kdy tu nikdo skoro nepracoval, nic nedělal, jenom všichni táhli a snažili se loupit to, co ještě zbylo po té předchozí civilizaci. No tak to už kresíte pěkně ap apokalyptický vize světa. Tady jde podle mě hlavně o to, aby, aby zkrátka nedostávali prostor současní mainstreamoví štváči, kteří obvinují každého Čecha, který je proti nějakým předepsaným kvótám, nebo který má představu, že by se tady mělo mělo těch nešťastníků objevit adekvátní množství, ale rozhodně jestliže jich se míří miliony nebo dokonce 100 miliony, tak zdravý rozum radí být opatrný, že jo? to znamená, Nebýt příznivcem takového politika Jiřího dinsbíra, který si dovolí křičet: Při této hrozbě milionových uprchlíků Česká republika je tady pro všechny, ta tady není prostě jenom pro nějaký jako státotvorný český národ, ale se může každý v jakémkoliv množství. Že jo? Tak, tak tohle je to, co podle mě nám dneska hrozí a proti čemu bychom se měli v rámci míru. A vlastně porozumění postavit, protože protože je úplně jasné, že mezi těmi miliony uprchlíků bude spousta radikálů a hlavně to, co je potřeba říct a co se vztahuje k tomu, jak jsme se bavili o, o tom smíchávání všech národů do jednoho občana, tato, tato praxe chtonická v podstatě evidentně nefunguje. A všichni reprezentanti političtí různých národů a států, kteří proto horují, tak lžou, protože se nikde nepovedlo, aby, aby prostě vznikla tadleta. Mírumilovná směska na půl Malajec, na půl Arab, na půl Černoch, na půl Francouz, aby, aby to fungovalo. Vytváří se géta, vytváří se oddělený čtvrti ve městech, je tam spousta nenávisti, je tam, nezvládá to policie, nezvládá to státní aparát, to znamená, že to není žádná cesta, kterou by se dalo jít. Já, tady je jako zcela z praktického hlediska, Tady je jeden základní problém, když už hovoříme o Evropě, tak bychom měli říct, jakou Evropu chceme. A Češi, Poláci, Maďaři, Slováci jako naprosto jasně vědí, že prostě nechtějí tu Evropu get, která je, kterou vidí v tom Německu, Francii, Británii, dneska už i ve Švédsku, v Dánsku. Ten, to nejhorší, co nám hrozí, je totiž to, že to nebudou jenom geta těch nově příchozích a té většinové společnosti. Tady my máme tendenci se na všechny ty, kteří migrují, dívat jako na jednolitou masu. A teď oni jdou a nesou si sebou své staré nepřátelství, své staré historické zátěže a spory. Jakou, co mohou najít pakistánci a bangladešané? Ty přece nikdy nebudou žít spolu co budou dělat arabové, kurdové a turci. To budou zase další tři geta. Ty se shodnou pouze v jednom a to v nenávisti k těm původním obyvatelům. A to je, a mezi tím se budou prát mezi sebou, že jo? Vždyť tohle není nic tak jako nepředvídatelného, naopak jako předvídatelné, je to až příliš. A mě tady prostě na celé záležitosti, a to jsme zpátky u toho začátku, mě na celé té záležitosti vadí jedno. To je ta politika toho dvojího metru, která se, která dělá z některých občany druhé kategorie. A tady na tom je pozoruhodné, že ti občané druhé kategorie, jsou v podstatě Evropani, protože ta současná, jako dejme tomu Brusel, náš, jako naše politické elity je asi příliš laskavé slovo pro ně, tak z nás děle, jako jim dovolují to, co by nikdy nedovolili nám. Oni, tady se potuluje teď zhruba milion lidí, o nich nevíme nic. Někdy to, co nám řeknou, někdy ani to ne, protože se o tom nebaví. Vy, když byste chtěl kamkoliv jet, musíte mít pas s biometrickými prvky. To samé platí pro Ukrajince, Bělorusy, Rusy, Číňany a všechny další. Takže najednou se tady dostáváme do situace, kdy lidé, kteří pohrdají našimi zákony, pohrdají naší kulturou, protože prostě překračují hranice, jako by ty hranice ani nebyly, nerespektují, že tam jsou nějaké jiné státy, tak to mohou, co ti slušní nesmějí. A tohle, jako, já jsem o tom už jako psal v nějakých komentářích, z mého pohledu tohle nemůže skončit dobře. Takováhle situace v Čechách byla naposled za protektorátu, kdy 80 obyvatelstva bylo v opozici proti těm zhruba. 20%, 20% kteří měli opačný názor, kteří si mysleli, že by je. s tou velkou, jo. velkoněmeckou říší se Duh. s nacistama Duh. se mělo spolupracovat. Doufejme, a, důfujeme, a no. jak to dopadlo? No. To je, a tam mě prostě na tom vadí ta zaslepenost těch lidí, kteří pronášejí ty řeči o těch uprchlících. Protože jako Vždyť je to jenom otázka času, kdy něco bouchne. A doslova no, do písmena v paříži jsme to viděli. Samozřejmě. A je to otázka příštích voleb. A nemůže to dopadnout jinak, než čím víc to vyhrotěj, tím jako extremističtější politické strany zvítězí. Ano, ano. Um. K tomu bych snad mohl na závěr akorát popsat indickou moudrost v podobě, v podobě tří věčných sil světa. Tamas, Raja, Satva, kde Tamas reprezentuje tu sílu chtonickou země, tu sílu smíšení, tu, smí, tu sílu materialismu. Rajas reprezentuje sílu nebe, to je ta síla prostě královské pěsti, která, která, rozhodne a vojácky všecko obsadí. A potom ta třetí síla satva, to je ta síla inteli, probuzené inteligence, ta síla, která si udržuje permanentní vztah k těm hodnotám člověka. A ta škola učí, že právě tamas pracuje tak, že vydráždí v rajas k nějaký akci, takže svět se nazývá Jagat, ten neustále jdoucí, takže kráčí svět vždycky jenom levou a pravou nohou. To znamená, že levá noha je tamasická, je vystřídaná tou nohou rajasickou a zdá se, že se tady schyluje k něčemu, k něčemu podobnému. Zvlášť ohledem na to, že tady žádné svaté učení o třech silách světa neexistuje. No. Ano. Tak takhle bychom asi jo. mohli skončit. Takže tak jo. Děkuju. Já taky.